Výborně. Tak, vyberte si. Tak, musí být. Tak. Výborně. Tak, sedíme, jak kočár vypadá. Náramně, to chce foto. Pane fotografe, tady jste přední úplně z černé strany, prosím, jo? Tady. Ano. Úsměv, zamává. Dobré, tak super. Tak, pravidla. Pravidla jsou pro každou skupinu trošku jiné, takže začneme v pořadě, tak jak to je připraveno tady před náma. Koně. To znamená, bude se číst takový příběh, jo, o výšce toho královského kočáru, kde se budou opakovat, jo, nebo v tom příběhu budou se vyskytovat různá slova, ano, koně, kočí, královna, kočár, pravé kolo, zadní kolo, levé, jo. Musíte poslouchat. Jo. Rezerva, někdo by chtěl ještě rezerva. Tak, až jak uslyšíte, tak, teď já si to musím vzít tak. Takže, koně, po vyslovení slov levý kůň, levý tady, pome pravé. Pome pravé jsou levé koně. Takže ano, levé koně, pravé koně, koně. Jo, jak vyslovíme tyto slova, koně nebo kůň vstanou a zařechtají. Zkouška. Koně. Tak ještě jednou. To vůbec nepřipomíná. Koně. Za ním sedí kočí. Po vyslovení jeho jména slova kočí stane a pozor, udělá si kolečko kolem celého kočáru. Ano. Běžíš, ano, zpátky a sedneš. Velmi jednoduchá. Tak, teď máme. No jo, ale tak bude opět třeba po každém kolečku štamprlu, co potom? Takže, po vyslovení slova kočár, stanou všichni. 4. Ne! Kočár. Jsi královna. Ale ty jsi královna, ty jsi kočár. Ano, tak. Jo, takže to je kočár a uděláte si kolečko kolem židle. Tak to ano. A sednete si. Pokud to bude jednotlivé koleso, jo, tak ten jednotlivec udělá to samé, že? Takže já řeknu levé zadní kolo. Výborně. Dobře. A v kočáru sedí král s královnou. Ano. Postaví se vždycky, jak řekneme král nebo královna, vždycky oba dva. Jo? Vstáváte. A. Dáte si hubičku. Całousek. Tak, a teď bude důležitější. Pokud někdo nevstane, nebo stane pozdě,
My tady s Markem budeme připraveni po levé, po pravé straně vám nalívat do vašich štamprlí a samozřejmě toto musíte neodkládat. To bude hodně těžké. To znamená žádné šetření, protože se budou lívat někde do Ano, ano. A to vůbec neváží. Dobré, takže uděláme si ještě prohlídku té staje. No? Prohlídku staje. Takže. Aha, ještě královský vystáváte a zámek. Královna, král, královský a zámek. 4. Každá chyba je štamprlí. No, to vypadá zajímavé. Dobře, tak začínáme tady to. Takže budeme takové zkušební, tak jenom zatím bez štamprle, jenom abyste si to vyzkoušeli. Třeba pravé zadní kolo. Ano, oči. Ano, koně. Královna. Zámek. Je trénuje. Počár. No, tak třeba Michal teď byl pozdě, to už bylo. Ano, tak to začne být zajímavé. Takže já myslím, že to je jasné, nebudeme to protahovat, takže máme. Vodka, rybezmilovka. Tak. Kočí, připrav koně. Já jsem to zaspomněl. Ten sastanda? Tak už to tam je. Zkouška, ale dobře, no. Takže povídka, dobře? Povídka Královský kočár. Takže dávejte všichni pozor. Kdysi dávno žil jeden král a jedna královna. Tento královský pár si chtěl jednoho dne udělat kočárem výšku do královských zahrad. Král řekne své královně. Tak co se musí smát jako. Milá královno. Co fajn. Kočí přiběhne ke králi a královně. Král
a ty to hlídá fest kapku, ne? Řekne kočímu. Tak to začal být sranda. Kočí. Hej, kočí. Přichystej kočár. A vyveď koně. Ze stáje, drahý kočí. Zapřáhni koně. Před kočár. Protože král a královna si chtějí vyjet ze zámku. Kočí šel do stáje, vyvedl koně, vyvedl koně a zapřáhl je před kočár. Král s královnou usednou do kočáru. Královna. Králi. Milí králi, zeptej se kočího, jestli koně dostali dost ovsa. Král volá kočího. Kočí. To zbory nemůže. Kočí. Jsou koně nasyceny. Kočí odpoví. Samozřejmě, můj králi. Kočí. Nechtěl bych tam. Si sedne na kozlík, švihne bičem a koně se dají do pohybu. Za krátký čas řekne královna králi. Můj milý králi, můj drahý králi, můj nejmenší... Můj nejdražší králi. Myslím, že přední levé kolo háže. Zase split. Král řekne kočímu. Kočí.
skočí. Ty krásy. Zastav koně. A podívej se. A podívej se na levé přední kolo. A na levé zadní kolo. Když skočí, kolo, všichni kolo. Když skočí, kočár. Zkontroloval. Dal nejprve pravému koni. Verča? A potom levému koni. Napít a řekne králi. Králi. Milí králi. Na kočáru. Je všechno v pořádku. Můžeme jet dál. Kočí. Sedne znovu na vozík, švihne bičem a koně se dají do pohybu. Za nějakou dobu řekne královna králi. Můj králi, můj milý králi. Je mi zima. Nechej kočího, kočár. To právě zadný kolo. To je dobré, kámo. Kočár obrátit. A pojedeme zpátky do zámku. No to bude skoro. To je málo, to je málo. Ty to hlídá. Když přijeli do zámku, vystoupil král, královna a odebrali se do svých komnat. Kočí, vypřáhne koně, schová kočár a zkontroluje všechna 4 kola. Český 4 kola přemázou. Přemázou všechny 4 kola. Podívá se na levé přední kolo. Ondro! Podívá se na pravé zadní kolo. A na pravé přední kolo. A znovu na pravé přední kolo. A ještě jednou na to pravé přední kolo. Nakonec To už je moc, ale už.
Nakonec překontroluje celý kočár. Po vykonané práci jde kočí ke královně a králi. Popřeje jim hezkou noc a krásné sny na zámku. Ještě tu jedna vidíte. Takže my vám všem děkujeme za účast.